Horoskop podle egyptské astrologie. Staří Egypťané astrologii chápali jako dar bohů už před 4000 lety. Horoskop nerozdělovali podle znamení zvěrokruhu jako my, ale jeho znamení, jejich oproti našemu jen 11, spojovali s různými bohy a jejich vlastnostmi. Archetypální vzory. Zrozencům v příslušném období přisuzovali pečlivě a mistrně odpozorované osobní charakteristiky. Přestože existuje více sobě si podobných verzí egyptských znamení, které se od sebe odlišují v datování období, kdy to které egyptské božstvo tajemné a fascinující vládne, projděte si pro zajímavost jednu z nich. Bohyně Hathor platí od 29.12. do 29.1. Bohyně Hathor se slunečním kotoučem na hlavě byla vládkyní žen a patronkou zasvěcených, bohyně tance a hudby, země a oblohy, symbolizovala také smrt a znovuzrození. Přáním umírajících bylo přejít na Hathoriny družiny, která do sebe pojímá i zacházející slunce a chrání je před mocnostmi temnoty. Lidé narození pod ochranou Hathor bývají moudří a svou moudrost používají v životě. Nevyhledávají pomíjivé věci, dokážou ocenit podstatné kvality a dospívají velmi daleko na své osobní duchovní cestě. Bohužel i proto jsou často sami, nezdá se ale, že by jim to příliš vadilo. Pokud mají nějakou nectnost, je to jistý pocit duševní nadřazenosti a neochota přizpůsobovat se. Mají skvělý přehled a jsou často žádání o radu, ale nesmíte na ně příliš naléhat, případně zbytečně často oponovat a dávat najevo nesouhlas. Jsou ideálními partnery pro přizpůsobivé jedince, kteří je za žádných okolností nebudou kritizovat. Pro ně budou oddanými, vděčnými a stále milujícími partnery. Typické vlastnosti. Pohrdání pomíjivými věcmi, nutkavý a častý pocit neomylnosti. Největší dar. Schopnost poskytovat ostatním pevnou oporu i na klopotné pouti životem.